Moment, co to je? Co to děláš? Beru ti střelce. Myslel jsem tvůj postup. Jakou volíš strategii? Palegatyho útok? Archaiser Mayerův kontragambit? Der Hammerschland? Zugzwang Zickzack? Záludný tučňák? Opilý Tarkakover? Nebo snad něco na způsob opilého chrta? Dámu? Viktor, brat tvého střelce. Kde ses naučil hrát? V jeskyni? V zákopu. Ovšem, ve špíně. To nám lecos vysvětluje. A je to tady. Viktorova ofenzíva. Zajímalo by mě, proč balistický aspekt této hry nebyl nikdy formalizován. V českém znění připravili Gabriel Čížek jako Mordekaj, Alex jako Viktor, překlad a scénář Jakub Krsek. Finální úprava zvuku a postprodukce Alex. Vedoucí projektu Gabriel Čížek a Jakub Krsek. České hlasy propůjčili členové skupiny Pentacrew Dubbing v roce 2024.